A teď mi dovolte, abych už pozdravil první a orchestr velkých rozměrů přímo. To je dechový orchestr základní umělecké školy z Přerova. Už ne? Dechový orchestr Hana z Přerova, aby to bylo úplně všechno tak přesně, jak má být. No a kapelník a dirigent František Kadlec. Celé své kráse vidíte i s báječnou úklonou. Netuším, co nám budou hrát, to ví jenom on sám, ale je dobře, že to ví alespoň on. Takže se hezky bavte a vychutnejte si tento opravdu mimořádně skvělý zážitek, který nám přinese tato muzika, protože tak velký orchestr tady tuším ještě na začátku nikdy nehrál. A to nejsou všichni. Tak ať se vám dobře hraje. Tak to byl úvod, jak se patří. Samozřejmě že jste poznali českou muziku od Františka Kmocha. Čistá klasika, právě přesně stavěná pro takovéto velké orchestry. Františku, co jste tam nachystali dalšího? Jinak musím říct, že byste měli vidět, jak jsou tam krásně uhnízdění, protože je to orchestr opravdu velký, početný a klobouk dolů, jak jste se tam poskládali a jste schopni ještě hrát navíc. Vydáči nás polovička, víš? Jo, tak a když nás byli všichni, tak se musíme otočit. My půjdeme tam a vy půjdete sem. tak to bude příště, Františku. A chtěl další skladbu schválit, zase jestli zdejší poznají, měli by. Měli by? No jsem zvědav, jestli to poznám i já.
jsme si počkali na ten závěrečný úder toho bubnu. Gratulujeme solistovi, trefil se přesně. Pan dirigent je spokojen. Možná si zaslouží potlesk za ten závěrečný tek. Tak. No těm bubeníkům se zas tak často netleská, tak ať se taky pokochá trošičku. No a že to bude přerovanka, to jsme nevěděli, ale hned jsme to poznali, Františku. To je tady doma, to všichni Hanáci to umí. No, co dále nabídnete? Přál si s Piráty z Karibiku, tak tvoje přání je nám rozkazem. Je pravda, že jsme se s Františkem domlouvali, jaký repertoár dneska nabídnou. On žádný program říká, nemám tady, mám takovýhle seznam ohromný, můžeme hrát klidně 3 hodiny, ale pochopitelně, že ne, protože zase budou připraveni další. Ale když jsem takhle nahlédl, tak říkám, zahraj nám Piráty z Karibiku. To je taková krásná filmová muzika. Myslím si, že si přijdem na své v tom horku si trochu připomenout ty mořské vlny a ty koráby.
Velký dechový orchestr Hana Spřerová a Piráti z Karibiku. Děvčata už si odkládají, začíná to vesele. Horko je vám, děvčátka. Ale zadržte, zůstaňte tak, protože jinak by tady chlapci vedle vás nedohráli. Pan dirigent by neoddirigoval. Oni jsou zvyklí, no je mně to jasné. Možná by se Johnny Depp taky divil, kde všude se dá hrát tato krásná muzika. Tuším, že ji napsal pan Higgins, není to tak? Pan Higgins to napsal, tady tu muziku filmovou? Je to. Já tak mám. Kde se tu bereš? Jo tak, já jsem si říkal, kde se tady bereš a ona právě přichází. A ty taky. To vypadá na to, že si vychutnáme nějaká solíčka. Vychutnáme? Jo, co to bude? My sweet love song. My sweet love song. Můj sladký milostný, má sladká milostná píseň. Secret, jo, secret, aha, vidíš to, já špatně vidím. No. Potřebuješ kolíček ještě? Aby ti to nepadalo. Počkejme si chviličku, jo, oni si to tak hezky upraví. Ještě dostanete krásné pacičky, aby vás bylo slyšet. A pak se nám představíte, ale možná později, možná František. Já ti podržím mikrofon. Nepočuj druhej, víš? Jo, tak to je super, geniální. No, ne, Karle, já jsem chtěl říct, že tady tahle skladba, dokazuje, jak nám čím dál rychleji zispívá mládež. Že když jsme tuhle skladbu hráli a mohli to hrát pánové, kteří mají 18 let, a to už můžeme, že jo? No, jasně. Později mě to hrál pár, který měl 15 let, no to ještě taky jde. To ještě pořád. No a teď se neptají, kolik mají let tihle dva, protože to by, kdybys to bral doslova, to vlastně nemůžou hrát, ale že je to tajná píseň lásky, tak to můžeme, že jo? To můžeme. Ty totiž mají oba 12 roků. Podívej se, kolik dohromady? 12. Dohromady ne. Jsem se lekl. Každý za sebe má 12 let. No, tak to je úžasné, stejně. No, dobrý? Dobrý? Mám ti to podržet? Ne? Vy si poradíte, že je to ta tajná láska. Tak jdeme na to.
podání Velkého dechového orchestru Hana a solisté, pojďte, neutíkejte, ještě se musíte představit, já neznám vaše jména, netuším a vy si to zasloužíte, abyste taky byli oceněni potleskem. Tak, děvčico, čí jsi? Je tajemná, je zádomčivá, nechce prozradit své jméno. Anička, a jak se usmívá, Anička a čí? Jak? Krautvorstová, Anička. Aničko, děkujeme, hrála jsi krásně, budeš dají levou. A ten potlesk je pro tebe, Aničko. A myslíš, že nám představíš svého kamaráda, kolegu, nebo to učiní on sám? Sám. Sám? Aha, vidíš, Anička to nechala na tobě. No, vím, že jsi Tomáš, že? Tomáš? Netopil. Tomáš Netopil. Krásný, takže Tome, díky moc, taky pro tebe potlesk. Ahoj. Stojan to necháš, nebo mám ho tu nechat? Bude ještě nějaké solo? Máte jich dost? Čeho, Stojanu nebo sol? Obojí? No tak jsem s tím. Dneska, ale máš čas. Nezaženou, neboj se, ještě se nezačali a už chceš končit. No, tak Františku, co bude? Jamboree festival.
krásná pozvánka na Jamboree Festival. Podání velkého dechového orchestru Hana. Ty se vůbec nepotíš, Františku. To je úžasné a máš krásné sako. Já nevím, jestli jsem tě v něm viděl někdy, když jsme se v tom saku z něm musel vidět. Fakt? No určitě, v mítě, každopádně. A kdo se o to zasloužil, že máš takové krásné sako? No, tady tahle parta. Tahle parta, to kdybys věděl, jaké od nich dostávám dárečky, tak by se stačil divit. Jo? No jistě, no tak třeba jako krom toho saka, tak jsem dostal krásný dárek 50. Ten dárek má 4 nohy, dneska má 52 kg. Sežere to pomalu i mě a je to berňák. Ale ne berňák, ten, co známe my. Ale bernský slášnický pes, no, což je takový, ano, to je takový Bernardín opravdu. Takže no. To je jeden z dárečků. Teďka před týdnem na tom našem koncertě jsem dostal další krásný dáreček, ten jsem mohl přinést ukázat, to určitě ještě neviděl. Já jsem dostal krizový dirigentský kufr. Ale to krizový dirigentský kufr? Ano, ano. A je na něm krásný návod k použití, to celé tady se nedá teďka jmenovat, jen tak namátkou třeba, když jsem se ptal, k čemu je tam lepící páska, no. Tak rovnou dámy ve flétnách řekli, no hádej k čemu asi, když máš flétnistky. A ještě, no protože musím pořád dokřikovat zavřete hubu s prominutím. No. Nebo je tam třeba bumerang, protože tam těm vzadu vždycky nadávám, že tam hodím židli, vyhrožuji. No oni přišli na to, že když hodíš židli, ta se ti nevrátí, ale bumerang jo, můžeš házet znova. Jo? A tak dále, jako tady těch věcí je tam plný ten kufr, takže tahle kapela Jiníše takové dárky. No dej se k nám, uvidíš to. No je vidět, no potom, co mě tady vysvětluješ ty dárečky, tak páska by mě nepomohla, bumerang taky ne, ale je vidět, že jste společensky dobrá partie, což je hrozně důležité pro to, aby mohla vzniknout takováhle krásná muzika, kterou produkujete. A jenom dodáme, Františku, že minule ty mě prozradil, že opravdu slavili jste 40. výročí a koncert byl ohromný, tam jste hráli v plné palbě, kolik vás bylo? No, tam nás bylo dokonce trošku víc než normálně, protože já jsem říkal s vámi, tady nás polovička, něco přes polovinu, protože normální stav kapely je 80 lidí, což by tady nevešlo. To je. Ale ten koncert bylo na pódiu 115 lidí, protože z těch 80 něco málo chybělo. Ale já moc děkuji, teď tady zrovna Ondru vidím, ale ten nechtěl hrát a tady vidím dalšího. To jsou totiž naši bývalí odchovanci, kteří touhle kapelou prošli, takže naše děti, ty děti jsou tak staré jak já, některé, a ono jich přišlo skoro 40 a přidali se k nám, takže jak říkám, na pódiu bylo 115 lidí, ta kapela docela se nám rozrostla, bylo to krásný, byl jsem spokojený a doufám, že oni taky. Určitě, protože když spustí 120 muzikantů na dechové nástroje, tak to je nádherná barva, to úplně z toho musí mrazit. Tak Františku, ještě máte šanci něco nám zahrát? Co to bude? No moc toho už není, ale ještě je. Jak? Michael Jackson, Hildovor, takový krásný slaďáček, líbivka. No, tak nám to nabídněte.
Františku, když už jste se tam tak hezky naskládali a je vás tolik, tak ještě dejte jednu na rozloučenou. My jsme se domluvili s Jarouškem, já říkám, tož když už tam jste, tak co budeme troškařit? Tak nějakou prskavku na závěr, co tam vybereš? Nebo já jdu za flétnistkami. Děvčata, co byste chtěli z nich zahrát? Řekněte. Které už mají vybráno, a to je ta demokracie, no? Škodu lásky. Škodu lásky, no výborně, no. A pak, že mládí nectí klasiku, že? Velký dechový orchestr Hana Přerov, dirigent František Kadlec. Hluboce se klaní a přichází milé hostesky, které předají kytičku a nějaký dáreček hezký. Vidíte, výjimečně se to obešlo bez pusinky, zaváhal, měl si vybrat. Děkujeme také solistům Tomášovi, Aničce, no a samozřejmě celému orchestru, že jste příjemně tady nás obohatili o to vaše úžasné umění. Ať se vám daří, hodně štěstí a zdraví do vašeho osobního života, budou prázdniny, ať si to užíváte. Děkujeme. Františku, díky moc krát. Paráda, zase někdy. A do té další 40 hodně. No vydržíš, ty jsi mladý šohaj, když budeš dopovat nějakou tu slivovičku hanácko, tak... Ale Valašská je lepší. Valašská je lepší? No když to smícháš, tak budeš silnej dvojnásob. Tak děkujeme Františku, děkujeme Velkému dechovému orchestru Hana z Přerova.